však otáčí se zády, tomu záhy není rady ani pomoci. Ještě jednou děkujeme, že jste dorazili a teď už si poslechneme, co pro nás a na všechno nachystala. Prosím. Děkuju, tak dobrý večer. Já nejdřív chci říct, že jsem strašně ráda, že jsme se tady sešli v novém prostoru a jsem strašně ráda, že vás tady můžu uvítat, protože pro mě to bylo takový, furt tomu ještě nevěřím, že tady to je ten prostor, kde tady budu trávit ten čas a doufám, že tady za mnou budete chodit na návštěvu a na pokec a i třeba za nějakým designem. Každá holka, co to píseň poslouchá, snad je víc, než mě pochopí. Zdívčívá mi, když se láska porouchá, tak mi kluk se v slzách utopí. Dřív říkal mi máma, na co ty znáš, že tvůj krásný face je jenom prázdný space. Když nikdy nevěděl, jsem po pár kroků dál, ale nezhojí tvoje lásku mou a rány, co tu jsou. Rány bolí. To znám. Děkujeme, ahoj, ahoj. My hráváme většinou na diskotékách a tohle je takovej speciální, až trošku umělečtější prostor. No atmosféra housne, dáš si ještě tostne. Na to teda vážně nemám vůbec myšlenky, já na rozdíl od tebe totiž nemám žádný milenky. Ty vztahy střídáš jak supermarkety, cítím se jak sandwich a z obou stran seš ty. Když jsem poslední době trochu škváry měl, byla jsi taky milá a to falešné video. Tak amo, hej, si tě zasloužej. A proto Two Singles připravujeme EPčko se čtvrtou písničkou a to EPčko bude mít název Paradox.